pokračujeme jako zase opět. Protože mě se to opět vyplo. Takže tady to je asi třetí díl vaření. Čtvrtý. Ale tam ten se nepočítá. Neboj. No, tak prostě je to na hovno. No. Já vím, já mám hrozně kluský mobil. Smíjí to z té pánvičky trošku, no, přesně tak. No, připravit talíře. No, tak takhle to nějak vypadá. Mně to, podle mě to vypadá krásně. Bude se mi to chutnat, pak se nic nenechám. Tak moje porce byla upuštěná. Takhle to nějak vypadá, pokud to vidíte. Já si pokaždý dám kečup, protože mi to prostě chutná, ne? To jsou dášky, jo. No a prostě jdu se chutnat. Takže doufám, že se vám videa líbila. Ty moje tři, protože mě se to vyplo. A přeju vám dobrou chuť a čau.